Jak jako nemáš znělku? Úplně debilní zprávy s úplně debilní Soňou. To je dobrý, ty vole. Tomáš Žepkazy. Saudská Arábie přišla už. Reper Rytmus promluvil... Anekdota. Víte to jistě, anekdota. Anekdota. Kinovské anekdoty. Začínají další úplně debilní zprávy. Dnes nemám kalhotky, aby se zvedla spravedlnost, vole. Světová zdravotnická organizace přidala na seznam spolehlivé antikoncepce i připínací odznáčky SPD, na níž je vyzobrazená. Vyzobrazená! Fakt pešulině to neumí ani říct. Tomáš Řepka a Kateřina. Bylo to dobrý, ta intonace? Do míst židovského hřbitova na pražském Žižkově spadl ve včerejších ranních hodinách vrtulník. K dnešnímu odpoledni po usilovné práci našli záchranáři 187 těl. Já to ale nechápu. Jo, jakože mrtvoly našli. Premiér Andrej Babiš dnes při návštěvě ministerstva vnitra řekl, že v Česku je tolik zlodějů, že má člověk strach se podívat i do zrcadla. A jako počkej, jako proč? Jako... Jo, takhle. A jo, já jsem si myslela, že mu ukradne to zrcadlo někdo jako. A de. Jsi chytrej, vole, to asi nevím, ne? Ne, počkejte, neblázněte. Ale tak to nemůžeme tam tohle dát. Tak jo. Ale ne, to já bych byla zas prostou. Já víš, že taková nejsem vůbec. Se z ní stal promiskuitní. Já ty do ty vole. Nemohl bys mi to tam prosím napsat dá do tiskacím písmem, to promiskuitní. Já tam furt chci dávat protikomunistický. Je čas jít spát, taky bych šla. Ale nevím, jak to je dál. Jo, já jsem zapomněla, co čtu. To je jedno, je tam napsaný, ne? Jsem debil. Jsem ráda, že jste se pobavili. Ty vole, jak to můžu udělat na život, to nechápu. Popovažte se to dát na Silvestra, vás zabiju.